Ahoj lidi, já vás vítám u nejnovějšího videa. Minule jsem vám slíbil, že vám ukážu různé poškození vlastně luků a šípů, a že vám ukážu, na jaké bossy platí jaké šípy, abyste věděli, jak se máte vybavit nejlépe, které šípy si nebrat a třeba jaký si vzít i luk. Tohle video jsem jednou natáčel a bohužel jsem si nevšiml, že mi kamera překrývá inventář, takže se omlouvám, možná to teďka trošičku proletím, ale budu se tomu snažit věnovat největší pozornost. Máme tady bose Aegtyra, to je první boss. A lidi, asi jste si všimli, že opět trošku poletuju. Používám debug konzoli kvůli tomu, že kdybych měl všechny bossy hledat po celé mapě, tak ty bossové jsou rozmístěný po celé mapě, trvalo by to měsíc, než bych to video natočil. Cheaty neschvaluju, ale pro edukativní účely je to prostě potřeba a omlouvám se těm, kterým to nesedí. Tak, lidi, abych vám vysvětlil, jak funguje poškození. Máme 4 různé druhy luků. Máme luk hrubý, máme luk z jemného dřeva, lovecký luk a tesák Drauga. A samozřejmě všechny tyhle ty 4 luky jdou normálně klasicky vyrobit ve hře. A když se podíváme na základní hrubý luk, tak vidíte, že má poškození bodné 22 a v závorce má nějaké čísla. Aktuálně nám to tam píše 7 až 13. Proč nám to tam píše 7 až 13? To je právě variant čísla, které nám to vlastně toho poškození, které nám to udělí, a je to číslo závislé na tom, jakou máme úroveň našeho lučišnictví, našich luků. No a co tohleto číslo 9 říká? Tohleto číslo říká, jaké aktuální poškození bonusové jsme schopni udělit pomocí luků a šípů. Kdybyste tady měli 100, tak byste byli schopni udělit bonusové poškození 100. Ale nemyslete si, že to funguje jenom tak, že vystřelíte jakýmkoliv šípem a automaticky dáte, kdybyste tady měli 100, třeba 150. Ne. Proto je u těchto těch luků a šípů vždycky napsáno poškození, například bodné, a je tam 22. A to je největší možné poškození, které pomocí tohoto luku jste schopni udělit. Ale zatím máte závorku a ta určuje, jaké poškození aktuálně s vaší aktuální úrovní lučišnictví jste schopni dát. Takže kdybyste tady měli například úroveň lučišnictví na 100, tak byste dali bodné 22. A tady byste dali třeba u dřevěného šípu, který si vybereme, tak to vidíte, že to je úplně to samé, to poškození 22 a ne 7 až 13. Tam by nebylo žádné číslo pravděpodobně, nebo by tam bylo jenom v závorce 20. A nemyslete si, že to poškození je jenom jedno. Ne, šíp má rozděleno svoje poškození a luk má svoje poškození. Jak to poznáte? Když si přepnete na jiný šíp, tak vidíte, že tady máte bodné 27 a tady máte pořád bodné 22. Takže jenom je to náhoda, že dřevěný šíp a dřevěný luk mají stejné poškození. Ale normálně se to sčítá. Takže aktuálně bychom byli schopni dát 7 až 13 a 8 až 16. A tuhle tu, nebo když si to přepnu sem, tak taky 7 až 13. Takže aktuálně máme šanci dát poškození 14 a nebo 26. Když si to zkusíme, tak samozřejmě boss o nás musí vědět. Proč? Protože když o nás neví a dáváme poškození z dálky, tak máme pomocí našeho luku, tady vidíte bodnutí dozad 3x damage, takže bychom byli schopni teďka aktuálně dát třeba 3x26 kritický poškození tomuhle tomu bossovi, něco prostě přes 70, což samozřejmě můžete využít, pokud například využíváte schopnosti plížení pomocí CTRL, vidíte, že aktuálně vám to ukazuje malý očičko. Teďka o nás neví a teďka, když půjdeme blíž, tak to místo crosshairu ukáže malý očičko, že už o nás tuší. A kdyby o nás věděl, tak tam to očičko už bude velké. Teďka vidíte, že CTRL a to oko už je velké, boss o nás ví. Teďka pořád o nás boss ví. Tak. Takže teď, když o nás ví, tak už se nám nepočítá kritické poškození. Střelíme a vidíte, že jsme dali pouhých 17 damage, 17 poškození. Přepneme na šíp z křemíku. Máme poškození 20, bronzový šíp, poškození 16 pouhých, ohnivý šíp, poškození 10, 1, 1, 4, 5x poškození ohněm 1,4, šíp železný, 26 poškození, takže to zatím nejvíc, šíp z jehly,
šíp z jehly se lidi kraftí pomocí komářích, vlastně bodáků, dají se najít na pláninách. Otrávený šíp dal 15 a 5x3,3. Šíp stříbrný, který je velice dobrý na nemrtvé, to tady vidíte, 38 a 7x1,7, takže tenhle ten boss je velice málo imunní proti tomuhle tomu stříbrnému šípu. Máme tady šíp obsidiánový. Šíp obsidiánový dává 41,2 poškození a šíp mrazivý ten dá 50,2 a nepřítele zmrazí. Takže lidi, vidíte, že mrazivý šíp nám z toho vyšel nejlépe a doporučoval bych vám ho používat, protože tento mrazivý šíp je opravdu velice dobrý na většinu monster i na většinu bossů. Samozřejmě těžce se hledá, protože je jenom v mrazivém biomu a mrazivý biom poznáte tak, že to jsou v podstatě biom hory. Vždycky vám to na mapě vpravo nahoře píše, v jakém jste biomu. Teďka jsme v loukách, ale kdyby jsme byli tady v té ledové oblasti, tak by jsme byli v biomu hory. A samozřejmě tam ho můžete najít v různých truhlách a v kopkách a tak dále. Možná vás zajímá, proč tady mám další luky. Je to jenom kvůli tomu, aby jsme si ukázali, jaké tam jsou rozdíly. Tento hrubý luk má bodné poškození 22, luk z jemného dřeva bodné 32, lovecký luk bodné 42 a luk tesák drauga má bodné 47 a plus má bonusový zranění 5. Teďka by nám to variovalo mezi damage 2 až 3, ale samozřejmě, jak jsem říkal, když budete lučišníci na maximální úrovni, tak byste měli 47 a 5. Jinak ty luky jsou v podstatě stejné, akorát tento tesák z drauga má ještě odhození toho nepřítele, do kterého střelíte, o 10 větší, takže ta postavička prostě o trošičku dál, dá se říct, bude odsunutá. Tak. Pro naše účely budeme zkoušet pouze luk hrubý, je to opravdu lidi jenom o tom, aby jsme si ukázali, které šípy se vyplatí používat a které ne. Teďka si tady pozveme na testování bose číslo 2 a uvidíme, jak se nám bude dařit s ním. Máme tady bose číslo 2, zkusíme si hnedka střílet, opět máme klasický začátečnický luk a máme obyčejný dřevěný šíp. Zkusíme dřevěný šíp. A teďka samozřejmě jsme, jak jsem vám říkal, dali 3x to poškození, protože boss o nás nevěděl. Zkusíme znovu a vidíte, teď už ta damage byla správná, 23. Jdeme na šíp z křemíku. A máme poškození 18,9. Bronzový šíp. 20,3. Ohnivý šíp. 16,8. A do toho ještě 5x 4,5, takže ohnivý šíp na tohohle bose může být opravdu velmi dobrý. Železný šíp 33,9, taky nebyl úplně špatný. Šíp z komára 36,9, to bylo podobné. Otrávený šíp vůbec nepoužívejte, lidi. Za prvý počítá se jenom bodné poškození a ne to z jedu, protože tento boss je imunní proti jedu. Stříbrný šíp opět nepoužívat, lidi, dali jsme jenom 31, nepočítá se zranění do nemrtvých, takže tento boss není nemrtvý. Obsidiánový šíp 29,9, úplně se to moc nevyplatilo, bych řekl. A mrazivý šíp 39,2. A já bych opět doporučil tedy mrazivý šíp a šíp ohnivý, protože ohnivý šíp mu dává tedy velké poškození ohněm. A k tomu bych doporučil mrazivý šíp, protože ho to samozřejmě trošičku bude zpomalovat. To zpomalení je tam tak na 2 sekundy a poznáte to podle tohohle velice špatně viditelného mrazivého nádechu, který se kolem něj udělá, že vlastně, když se na vás bude například napřahovat, tak bude mít ty animace trošičku pomalejší a vám to umožňuje trošičku lépe manévrovat. Takže opět bych doporučil ohnivý a mrazivý na tohoto bose. No lidi, a nezbývá nic jiného, než jít tady na Bone Massa, to je v podstatě třetí boss, který se vyskytuje v bažinách, opět máme dřevěný luk a dřevěný šíp, zkusíme si samozřejmě do něj vystřelit, teďka nám to bohužel dá zase kritický poškození, což nemůžeme počítat, ale
Teďka už pojďme druhý výstřel. Počítat 4,2 pouhých dřevěným šípem. Proč je tomu tak málo? Protože tento boss má imunitu na veškeré útoky z dálky. Takže lidi, opravdu na tohoto bosse se vyplatí spíše jít s nějakou zbraní na blízko. Máme šíp z křemíku 7,4, bronzový šíp 6,7, ohnivý šíp 3,4 a 0,4 pouze ohněm, takže také nepoužívat, v podstatě všechny tyhle ty čtyři nepoužívat. Železný šíp 7,4, nepoužívat lidi, šíp z komára, šíp z jehly 12,4, to bylo trošku lepší, ale pořád se to nevyplatí za to, jak jsou hrozně raritní tyhle šípy. Otrávený šíp 4,6, absolutně nepoužívat lidi, nefungoval i tam na toho bose, takže otrávený šíp bych skoro vůbec nepoužíval. Stříbrný šíp. Stříbrný šíp tohohle bose zraňuje, takže to znamená, že je nemrtvý. Nebylo to tak úplně hrozné, možná by se nad tím dalo uvažovat, ale stříbrné šípy jsou samozřejmě také velice raritní a velice těžké na výrobu lidi, takže pokud máte jiné možnosti, jak bose zabít, tak stříbrným šípem ne. Obsidiánový šíp 9,4 a tady mrazivý šíp, na to jsme přišli s kamarádama, 37,1. Toto je jediný šíp, který na bose funguje, nemá žádné vlastně neodebírá se tomu bossovi z tohohle toho šípu žádné poškození. Vidíte, že mu naopak dává ještě víc, než by měl. Asi. Dáváme 47,9 lidí. To je v podstatě největší poškození, které mu můžeme dát. A krom toho, tenhle ten boss je teda velice, jak bych to řekl, dostává prostě větší poškození ledovými zbraněmi, takže pokud máte ledovou palici nebo jiné ledové zbraně, tak na tohoto bose opravdu ledové opět znovu doporučuju tyto šípy nazbírat si v mrazivém biomu, pokud už máte vybavení, abyste tam přežili. A tady musím upozornit na to, že ty, pro ty, který z vás to neví, v ledovém biomu dostáváte poškození opět overtime, je to takzvané anglicky dot damage overtime, poškození za nějakou dobu, protože tam je mráz, takže musíte mít na sobě nějaké teplé oblečení a teplé oblečení získáte z toho, že budete zabíjet vlky například. Máme tady čtvrtého bose, tento boss je trošičku problematický, protože může poletovat, takže rychle jdeme na to. Dřevěný šíp 21,3. Máme tady šíp z křemíku, 11, pouhých 11 lidi, bronzový šíp, 16,7, ohnivý šíp, 16 a 5×3,2, takže ohnivý šíp se v podstatě celkem vyplatí. Máme tady šíp železný, 33,1, takže to už má opravdu dobré poškození, šíp z komára. To máme 41,9, takže zatím nejlepší poškození. Šíp otrávený 14,6 a krásných ještě 5×6×6 dokonce poškození 1 za 4, takže otrávený šíp by se opravdu mohl na tohoto bose vyplatit. Šíp stříbrný, nevím, jestli se mi podaří trefit, šup, elítej. 39,5, takže také docela slušné poškození. Obsidiánový šíp 26,3, to bylo hodně slabé, zkusíme ještě jednou. 20,6, takže obsidiánové šípy nepoužívat lidi. A šíp mrazivý. Šíp mrazivý. Pouhých 21,6 a navíc bose nemůže zmrazit. Vidíte, že se pohybuje úplně normálně, teďka jenom 19 damage a jenom 20. Takže tento šíp se pro tohoto bose naopak nehodí. To byl trošičku samozřejmě problematičtější souboj, ale mohli jsme vědět, že tady je to přesně naopak. Ty nejhorší šípy na toho bose fungovaly v podstatě nejlépe. Velice dobře fungoval ohnivý šíp, velice dobře fungoval otrávený šíp, nebyly špatné i klasické šípy jako stříbrný a železný šíp. I dokonce ten šíp z komára celkem dobře poškozoval tohoto bose a ku podivu i 20 damage dal dřevěný šíp. Takže vidíte, že šíp, který je aktuálně nejlepší ve hře,
tomto případě dal stejné poškození jako šíp, který je nejhorší ve hře a přesně proto tohleto testování děláme, abyste věděli, co si máte na takového bose vzít. Každopádně na tohoto bose si rozhodně vemte kamarády, protože tento boss může střílet na vás z dálky, může poletovat kolem a to opravdu je velice problematické. Máme tady pátého bossa a tohle je nejraritnější boss, který je aktuálně ve hře. Máme ho tady trošičku seklého asi v textuře a každopádně pokusíme si ho ještě potom vyvolat někde vedle, abyste ho viděli. Teďka nám to vyhovuje samozřejmě proto, aby jsme mohli testovat naše šípy. Pojďme zkusit klasický hrubý luk, dřevěný šíp. Teďka mu dáme kritické zranění, protože ho nás neví. Takže 15,9, ale pojďme znovu. Pouhých 5,4 základním dřevěným šípem, takže nepoužívat lidi. Šíp z křemíku. Šíp z křemíku 5,1. Zdá se, že tento boss má ještě větší redukci poškození z dálky jako Bone Mass. 5,5. Bronzový šíp. Ohnivý šíp. 0,8 a 2,9, takže ohnivý šíp také opravdu nedaří se nám ho pořádně zranit. Máme šíp železný, 7,7, prozatím nejlepší výsledek, šíp z komára. 9,5, to nebylo úplně marné. Otrávený šíp, 4,4. Takže také nepoužívat, protože se zároveň jakoby neaktivoval ten jed na něm, takže se nedá otrávit tento boss. Máme šíp stříbrný proti nemrtvým. A tento šíp je velice dobrý, naopak. Vidíte lidi, že mu to dalo asi 7x1 a 1,5 a k tomu ještě nějaké základní poškození kolem 9. 9,9 a 1,8 dokonce teďka. Takže tyto šípy jsou na tohoto bosse opravdu hodně dobré. Stříbrný šíp. Teďka zkusíme obsidiánový šíp. Pouhých 7 poškození, takže se nevyplatí. A šíp mrazivý. A lidi, opět to je zase nejlepší šíp, který je ve hře. Já to říkám pořád. Tento šíp se zdá, že má nejmenší redukci toho poškození na toho bosse. A vidíte, že ledový šíp dává skutečně největší bomby tady na toho bosse. Společně s tímto stříbrným šípem ještě jednou si ho vyzkoušíme, kolik dáme. 6,9, teď úplně moc jsme nedali, takže pořád se zdá, že nejlepší šíp ledový. Víte, že šíp ledový dává skutečně obrovské damage i na to, že máme pouhých 14 doluků a opravdu obyčejný hrubý luk. Tady na tom bossovi vám ještě budu demonstrovat například tento nejlepší luk, jak by mohl fungovat. A do tohohle toho bose, tak zkusíme si tento nejlepší luk s mrazivým šípem a vidíte, že dal pouhých 27 poškození, je to trošičku lepší, teďka 37, tak 30, takže opravdu nejde tolik o poškození luku, když má takovýto boss, anebo ten třetí boss, takový ten sliz, když mají opravdu redukci na poškození zranění z dálky, tak se zdá, že nezáleží na tom, jaký luk máte, ale prostě záleží na tom, jaké máte šípy, takže skutečně je dobré, že jsme si tento test udělali. Vidíte, že to poškození je samozřejmě trošičku větší, ale ne o příliš větší než toho základního luku. 41,9, to je zatím nejlepší výsledek. Zkusíme si lovecký luk. 32. Zkusíme ještě luk z jemného dřeva. 36,9, takže vidíte, že opravdu na luku ani až tak moc nesejde. A 30 obyčejným základním lukem, takže opravdu potvrzuju svoje výsledky. Tady vám ještě, jak jsem slíbil, ukazuji bose, posledního bose, jak vypadá. Ti z vás, kteří jste ho ještě neviděli, nedostali jste se k němu, tak tento bos vypadá přesně takto. Je to opravdu zrůdička, nemá v podstatě nohy, takže je velice pomalý, ale nenechte se mýlit, tento boss vás může velice nepříjemně překvapit. Vidíte, že teďka už se tady hodlá ke svému prvnímu útoku a je to boss velice těžký, věřím, že ostatní bossy už jste viděli na jiných kanálech, tak nemá důvod prezentovat jejich kouzla, ale toto je opravdu velice nepříjemné lidi. Takovýto laser je velice těžké minout, dokonce může poslat na vás takto meteority, které padají a ničí všechno kolem. Možná byste ho mohli využívat na to, aby vám kácel stromy. Tento laser je opravdu velice nepříjemný. Umíš ještě něco? Nebo jenom hážeš meteority a neumíš se postavit s mečem muž na muže. Zdá se, že asi ne.
Lidi, to bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Samozřejmě buďte schovývaví k tomu, jakou metodou jsme toto museli testovat. Je to opravdu těžký, aby jsme tohle nazbírali všechno v normální hře. A já to video dělám hlavně kvůli vám a kvůli vaší informovanosti. Takže doufám, že budete spokojení. Pokud jo, dejte like, dejte odběr, napište nějaký pěkný komentář, ať vím, co vás zase zajímá do příště. A já se budu těšit u dalšího videa. A samozřejmě můžete mě taky navštívit na živém vysílání, kam vysílám každý čtvrtek pravidelně od 5 hodin, ale i jiné dny, a já se na vás tam budu moc těšit. Čago!